první gól navíc doma proti Spartě, tak co na to říkáte? No, je to skvělý pocit a o to víc tím, že mi nahrával brácha, vlastně pak mi přivezli puk, takže lepší scénář jsem se nemohl představit. Pepa říkal, že si ten puk budete muset rozdělit. No, já jsem se optal, jestli to byl jeho první gól, že si udělám nějakou fotku nebo něco. A on mi tvrdil, že mu nikdo puk nedal, takže ho si přepůlíme. No. Nevím, jak to vyřešíme tady to. Radil vám nějak brácha třeba něco? To je jako, že by mi dával nějaký rady, jak rád to ne, ale třeba na přesilovku to se domlouváme, to je jasný, ale jako před zápasem nebo to ne, to mě radí. Věříte, že zůstanete s brachou pohromadě, když to takhle šlapalo? Těžko říct, no, tak to se stalo vlastně tím, že Rostě Martinek onemocněl a já tam vlastně supluju, no, takže já budu makat v každém zápase a uvidíme, až se vrátí Rostě, jak to trenér poskládá. No. Máte 4 výhry v řadě, tak těší to, že jste k tomu mohl takhle přispět? Určitě to těší a doufám, že to bude pokračovat takhle nadále. Ten váš gól byl dost mazácký. No, tak tam Kuba výborně dozadu chytil rozehrávku Spartanů a vlastně vyslaná s bráchou 2-1, ten mi to jenom sklepnul a já jsem se tam natlačil a se štěstím, myslím, že i golmanovi pod hokejkou to podjelo a naštěstí to bylo gol. Tak jo, díky. Jaký to zážitek porazit Spartu 5-1 teda? Tím, že to je můj první zápas takhle proti Spartě, takže je to skvělý. A jaký to byl zápas teda, protože jako ta první třetina dlouho to vypadalo, jak to bylo 1-1, vyrovnanější, když byste ujížděli, ale oni měli hůk dost často, pak se jim odskočil, tam to asi rozhodlo. Tam to rozhodlo ta první třetina, že tam vlastně byly slepený góly, a Pepa tam dvakrát výborně ujel, pak byl z toho nájezd, vlastně ten taky výborně proměnil, pak byla přeslovka, z toho jsme dali góla a hnedka střídání na to jsme přidali na 4-1, takže tím jsme asi srazili Spartu. A pro vás, jaký je to hrát teda s bráchou? Brácha už na to odpověděl. Tak myslím, že to je splnění snů, to tomu jsem vždycky směřoval. Vlastně. Bylo skvělý hrát jenom ve stejném týmu a tím, že jsem s ním v lajně, tak to je úplně úžasné. Rodiče byli? No, táta určitě byl, přítelkyně taky, takže uvidíme, co na to řeknou doma. A táta dává taky nějaký rady vám oběma, protože on hrával za Slovan, že? Hrával. A jako už ne, když jsme byli malí, tak určitě dával nějaký rady, ale teď už to se není ani potřeba.